Tak já myslím, že první poločas od nás byl dobrý. Na těžkém terénu jsme se snažili hrát fotbal, vytvářeli jsme si šance. Jedlička chytal výborně, ty šance nám vychytal. A jinak si myslím, že ta první půle byla jenom o nás. Ta druhá už byla vyrovnanější. A pak přišel ten klíčový moment, to vyloučení. Hráli jsme o desíti. A už to bylo asi jenom o tom, jestli dokážeme dát gola třeba z nějakého breaku nebo standardky a o tom, aby jsme žádný gol nedostali. A vzhledem k tomu, že to vyloučení bylo myslím někdy kolem 65. minuty, tak mi přijde skvělý, že proti týmu jako je Bohemka, která nahoře pak měla jako silový hráče, přicházelo tam hodně centrů, tak i v početní nevýhodě jsme to jako dokázali všechno uskákat a chtěl bych pochválit kluky, protože fakt hráli skvěle a to potom vyloučení jsme se ještě víc semkli a vzhledem k tomu vyloučení si myslím, že ta neprohra pro nás je fajn. Zahodnocení teď už prostě pro vaše dotazy. Dobrý večer. Pane Sport, je to pro vás malinko satisfakce, protože jste tady strávil docela dlouho? Tak satisfakce, tak před tím zápasem to bylo jako o tom si to nějak moc nepřipustit, nechtít se nějak moc předvíst, prostě normální zápas proti fajn soupeři. Samozřejmě rád jsem se sem vrátil, tenhle stadion mám rád, Bohemku mám taky rád. Byl jsem tady 2,5 roku, díky ní jsem nakouknul do ligy, takže jsem za to moc rád a snažil jsem se jenom odchytat co nejlepší zápas to půjde, nesnažit se ani moc. Nebejt ani moc nahoře, ani moc dole, prostě normální zápas a nebejt nějaký přemotivovaný. A samozřejmě byl jsem tady rád. Dobrý večer, Hugo, Pavel Blšar, Český rozhlas. Já se zeptám, jaká je teď nálada v týmu, protože máte, pokud jsem správně počítal, 7 zápasů bez porážky v lize. A jak se cítíte vy osobně, protože vlastně od toho zápasu na Slávii, což byla vlastně vaše poslední porážka v týmu, tak co se týče nálady v týmu, tak ta je samozřejmě teďkon dobrá. Jak jste řekl, tak výsledkově se nám daří a my se jenom snažíme furt stejně pracovat, aby jsme byli schopni ty výsledky potvrzovat a žijímat to dokovat to kape. No. Teďkon jako jsme nějakou vnější motivaci za nějaký body. Poté jsme si říkali, že to jaro bude takový, jaký se teď děláme podzim, takže jsme se snažili dostat co nejvejš, aby jsme na tom jaře nějakým způsobem byli jako víc v klidu, aby bylo o co hrát, nebo aby jsme mohli hrát nahoře, připravit se nějakou pozici. Takže furt se snažíme ty body dělat. Teď vlastně poslední zápas v Pardubicích. Určitě to budeme chtít nějakým způsobem obhájit. A ještě jsme navíc venku nevyhráli tenhle ten rok, takže to je pro nás taky motivace. A co se týče mý pozice v týmu, nebo co se týče toho, že chytám, tak jsem za to strašně vděčný a snažím se makat furt stejně, abych taky ty výkony byl schopný opakovat. No. A čekal jsem na to dlouho, u golmanu je to prostě těžký, musí se tam něco stát. Já jsem měl štěstí a snažím se to využít. Dobrý den, Michal Novovačko. Dobrý den. Já jsem tam měl na závěr 2 zákroky, jeden ten vlastně úplně zblízka, pak to Robinson na našeho střelu. Který vám třeba přišel těžší z hlediska jako golmanskýho? Vy myslíte, jak jsem tam zběžoval Puškáče? Jo, já myslím Puškáče, ale pak ten popstřel, jsem to pomluvil pozici. Tak ten Puškáč, to byla taková těžší situace, co se týče rozhodování, protože jakým zákrokem tam půjdu. A ta Jánošova střela, tam bylo jediný nepříjemný to, že přede mnou bylo hodně hráčů a neviděl jsem jí. Ale zase z té pozice a z toho, jak on se na to natáčel, tak jsem nějakým způsobem tušil, že to půjde na tu zadní a možná těžší byl to na toho Puškáče.
tam to i kluci skvěle dohráli, takže taková trma vrma z toho byla, takže to. Zaznamenal jste odkvůli, jak jste šel vlastně pod kotel a oni tam skandovali hovory, jestli vlastně na kterém jste byl úplně jako hlavou v zápase, aby se to jako nechytlo? Tak já nevím, že se to skandovalo vokvůli, já vím, že se to skandovalo před tím, než začal první poločas a v klidu zaznamenal jsem to a přišlo mi to úsměvný.